Dobrý den. Ahoj. Já jsem Saša. A já jsem Jana. Jsme cestovatelé a dobrodruzi. Procestovali jsme 42 zemí Afriky a protože nás velmi inspirovala, rozhodli jsme se o ní natočit dokumentární seriál. Vezmeme vás do míst, která málo kdo viděl. Skrze zajímavé osobnosti, odborníky a cestovatele vám ukážeme Afriku v celé její kráse. Každý díl bude výjimečný a nabitý akcí. Zamilujete si Afriku? Poznáte Afriku? Pochopíte Afriku. Spolu s profesionálním filmovým štábem odjíždíme 1. dubna. Náš legendární vůz Land Rover Defender na to tentokrát nebude sám. Pořídili jsme mu totiž bráchu. A proč potřebujeme vaši pomoc? Na zpracování materiálu, udržení správných lidí u projektu nebo na krytí nákladů spojených s pozvanými hosty přímo na expedici. Pojďte s náma do toho, bohatě se vám odměníme.